Napsali jste si o to, tady to je. Je tady kočičí Random Genetics Challenge. Ahoj všichni, tady je Adík neboli Adam Main a já vás vítám u dalšího videa z The Sims 4 Psi a kočky. A je to Random Genetics Challenge Cat Version. Jakože jsem byl překvapený, že vás vůbec ta challenge zajímala a že tolik vás tu challenge sledovalo. Myslím samozřejmě Psi, tu kterou jsem už natočil. Pokud nevíte, tak jsem natočil také Psi Random Genetics Challenge na mém channelu, já vám ji hodím i do íčka tady nahoře u videa a jen tak pro zajímavost, i Defy udělala z luku Random Genetics Challenge a je to perfektní video, já myslím, že jste ho teda už viděli, ale pokud ne, tak ho vřele doporučuji. Jo, nebudeme zdržovat, protože minule jsem hodně mluvil a málo vytvářel. Jdeme vytvořit kočky, kočičí Random Genetics Challenge. Zdraví, jmenuji se, no ty se nejmenuješ absolutně nijak, my totiž jdeme vytvářet kočky. A takže dáme přidat si kočku, budeme pracovat tady s touhletou, já využiju úplně, já tě nemůžu smazat. Zmiz! Okej, ne, tak ne no. Tak ho tady budeme mít. Jo, ty jsi cute, oh my god. You're so cute. Já použiju stejně jak jsem dělal minule, to znamená, že jedno uděláme z plemenu, druhé uděláme kompletně náhodně od samého začátku. Takže tady budeme začínat s plemeny, že samozřejmě pokud nevíte o co jde, budeme vytvářet kočky, kocoura a kočku samozřejmě. A všechno budeme vytvářet tady tato kostka, projdeme všechny kategorie a třikrát klikneme na tuhle kostku a to co nám padne, to musíme nechat. Takže my začínáme s plemeny a uděláme jedna. Siamská, dva, Birma, tři. OK, máme tureckou angoru, no. OK. Máme tureckou angoru, koukejte na to, ona má, zaprvé má každé oko jiné, ta turecká angora, a mimo jiné má takové špičky na uších. Já jsem o tom, myslím, už mluvil ve svém videu, kde jsem vytvářel svého kocoura. Jakože je to fakt strašně cool a že jsem, já nevím, jestli teďkom už viděl takovou kočku, já mám pocit, že v reálu, já si teď nejsem jistý. Já myslím, že jo, ale viděl jsem, já myslím, že jsem viděl v reálu takovou kočku, je to šílené, je to husté, strašně se mi to líbí. Nicméně budeme teda procházet veškeré kategorie a začneme tady s tělem, uděláme jedna, dva, tři, tady těch voleb zase tak hodně není, nicméně jsme skončili na té úplně první, to je taková základní, no oni jsou tak celkově všechny to základní, ne, je to prostě základní. A přejdeme na ocas, a tady uděláme jedna, krátký, dva, dlouhý, tři. Fajn, zůstali jsme u dlouhého, šíleně huňatého. A tahle ta kočka má vážně huňatý ocas, ne že ne. A jdem na barvu a vzor srsti. A to je přesně ta chvíle, kdy to začíná být zajímavé, protože tady těch barev může být šílené množství a jak uvidíme, čím se naopak, občas to vyjde vážně zajímavě. Fajn, budeme vybírat pouze z dvou barev, thanks god. A budeme vybírat tady z tohle šedé a z tohle černé, samozřejmě bude měnit, takže jedna, dva, tři. Co to sakra je? Proč mi vždycky padne ta nejšilnější barva? Pokud jste viděli Psi, tak víte, že oba má... Víte, co vám to nebudu říkat? Běžte se mrknout, ale bylo tam hodně modré barvy. Pokud tohleto bude růžová kočičí Genetics Challenge, tak I'm dying, like, I'm gonna just... You know what? That's it. Dva, tři. Fajn, tak naštěstí jsme tu růžovou lehce zjemnili. Tady touhletou... Nevím, lehce šedou, béžovou a hemnou idea a jdem na srst. Jedna, dva, tři. Oh my god. Oh, co to je? Máme tlustou. Jakože, není tlustá, ale velká ta kočka je prostě je. Ale jakože jo, máme silnější kočku bez srsti. Která je růžová. Nechápu to. Jdem na oblečení. A já jsem to oblečení minulé jednou jsem udělal, pak jsem přeskočil. Teď se ho pokusím udělat u obou. A nicméně uděláme to na druhém. A pak vidíme ještě i obličej. Takže jedna. Dva. Tři. Já mám rád kočky a psy, já mám rád kočky a psy všech tvarů a barev, protože samozřejmě to jsou ty nejhodnější duše na světě, ale
Co je sakra tohle? Co je sakra tohle? I have no idea. My si zpátky přepneme na to první, protože teď přistupujeme na hlavu. Prosím, ať je to jen lepší. Ať je to jen lepší. 3, 2, 1. No, tak aspoň taková cute, strašně má takový kulatý obličej, ok. A uši, 1, 2, 3. Už jsem myslel, že toho bude medvěd a aktuálně vypadá jako bulldog. Máme tady kočičího bulldoga, růžového, bez srsti. Here we go, jdem na nos. 1, 2, 3. Kočku s neuvěřitelně špičatými ušami. Ušiskami, to jsou ušiska, to nejsou ani uši. Která vypadá jako bulldog. A jenom jste kočka nebo kocour. Asi bych to měl zjistit. Jsi kocour, máme růžového kocoura. To se ví, to je úžasné, to je tak skvělé. 1, 2, 3. Já jsem chtěl růžové vousy. Dívejte, tak jsou růžové. No nehodilo bys to k tomu? Nicméně nám teda skončili šedé, ok. A jdem na oči. 1, 2, 3. Fajn, tak už nemáme dvoubarevné, máme jednobarevné, ale to nic nemění na tom, jak šíleně tahle ta kočka vypadá. Nyní smrkneme se ještě na hlas, máme tady hlas. 1, 2. Tři. Ok, to se dá. Jdem vybrat vlastnosti a já vyberu úplně náhodně, nedívám se. Lenoch. Teritoriální. A láskyplný. Fajn, takže tenhle ten kocour se bude jmenovat. 1, Oliver, 2, generál, to by se hodilo. 3, Dan. Je to prostě Dan. Defi, je to Dan. Tohle byl teda kocour, nyní jdeme udělat kočku. Mrkneme se na to, že to je opravdu kočka. A skončili jsme tady tohletom. A my budeme začínat tady s tímhletím. Já už znovu nepůjdu na plemena. To jsme udělali jenom jednou. Nyní jdeme čistě upravovat tělo. Prostě tohle, na tohle jsme přišli, tohle jsme měli v základu, s tímhle budeme pracovat. Kočičko, já se strašně omlouvám. 1, 2, 3. Ok. To je ještě všechno tak v pořádku. I ty ocasy jsou v pořádku. 1, 2, 3. Máme krátký ocas. Juuu. Mi to přijde jen pro zajímavost strašně dost to milé, jak mají ty kočky krátký ocas, ale netuším. Jestli je to geneticky, nebo mají zastřihované. Pokud to je zastřihované, tak samozřejmě to je otřesné. 1, 2, 3. Fajn. Ze 4 barev, takže 4x se to může pokazit. Jupi. 1, 2, 3. 1, 2. Oh my god, 3. Žlutá. A aspoň to jde k očím. No neříkejte, že ne. 1, 2, 3. Jedna. Fajn, takhle to vypadá celkem zajímavě. 2. Už ani tak moc ne. 3. A jo. Jo, ještě jak je tak oranžová šíleně a ten čumák, jak má takový žlutý, jakož kolem té pusy, tak to ještě tak nějak celkem jde. Jdeme na srsty, to začíná být taky celkem zajímavé, protože ne, to nejzajímavější mám pocit, že už bylo. No i když ten obličej umí taky udělat hodně. 1, 2, 3. Jo, fajn, vypadá hezky, vypadá strašně roztomilé, tady jdeme dát oblečení, dáme si 2. 1, 2. Tako toast se sýrem. 3. Fajn, je tady rockerská džínovitá kočka s toastem. Nyní se mrkneme přímo na tvar hlavy. 1, 2, 3. Wow, hustě. Vypadá zajímavě. Uši. 1, 2, 3. Já jsem věděl, že padne něco zase špičatého. Velké špičaté uši. 1, 2, 3. A jo, mi se celkem líbí, abych řekl pravdu. Vousy. 1, 2, 3. Růžové, teď máme růžové, teď mají být žluté, ale jsou růžové, teď asi není ani žlutá, ale jsme mohli být třeba duhové, nebo já, I have no idea.
Oči, prosím, ať zůstanou žluté, protože jsou vážně pěkné. Jedna, dva, tři. Oh god, vidíš vůbec, kočičko? Či, vidíš vůbec? Já se obávám, že nevidí. Tak malé oči. Oh my, I'm crying inside. Hlas, jedna, dva, tři. Okay, ty hlasy vypadávají, ale jdou, jsou celkem OK. Dobře, vybíráme vlastnosti. A nedívám se. Slídilka. Nic. A nic. OK, ještě jedno. Nezvedá. Chilla. Byla to chilla. Klikl jsem na chilla, máme chillou. A jde na jméno. Já bych řekl, že jména nám celkově padaly strašně fajn. Takže jsem zvědavý, jestli nám i tentokrát padne fajn jméno. Jedna. Nika. Dva. Nacho. Tři. Maruška. Tak tohle to je lidi Maruška. Maruška je strašně čilá kočička a ráda slídí, ale nemůžete ji nechat blízko hezkého nábytku, jinak nemáte hezký nábytek. Oh my god. Co to dělám. Takže to bychom měli Marušku a Dana. Maruška a Dana. Jsou to dvě úplně odlišné kočky. Tohle to je Maruška. Chlupatá, oranžová, zelené oči, takový čumák splasklý. Zatímco Dan, velké oči, v porovnání s tím, že Maruška má malé, vysoké strašně uši a čumák normální. Nicméně naprosto beztrstí, chudák a ještě růžový. Oh my god. Anyway, teď nádem na to, na co všichni čekali. A to jsou, vytvoříme jejich děti. Yay. Takže jdeme tady a dáme přidat maslíčka. Vytvořit smíšené plemeno. A Dan. Takhle vypadal Dan jako malý, nicméně my chceme Dana a Marušku. Oh, to je roztomilé. Fajn, jedna. Dva. Tři. Tak to vypadá vážně úžasně to kotě. Koukejte na to. Modré oči, růžové vousy po Marušce, zbarvení po Marušce. Není beztrstá, není to beztrstá kočka. Thanks God. Takže jo, tohle by byla jedna, dva, tři. Zany. Máme tady Zany. A Jdeme dál. Teďkom, ne, budem za ní vytvářet sourozence, to jsem nechtěl, tebe taky nechci, go away. To je celkem rude. Dáme Dana, dáme zpátky a klikám. Tentokrát vytváříme kluka. Jedna, to jako soura samozřejmě, dva, tři. Fajn, takže máme kocoura opět růžového. Zany je po mance, co se týká zbarvení. Ale tady nemáš ještě jméno kocourku, Fabio, Ronald. Sindibát, tady Sindibát je naopak po tátovi. Se potatil úplně. Má rozdílné barvy očí, což já jsem zvědavý, ty máš modrou a ona má zelenou. To je husté, že to spojilo dohromady a má jedno takové a jedno takové. To je perfektní. Jsem zvědavý, jestli to je náhodné, nebo jestli to je vážně jako geneticky. Protože jestli to je geneticky, tak je to vážně super. Teďka budeme vytvářet mazlíky, kteří budou vysloveně už dospělí. Takže tady dáme takhle a uděláme rovnou dospělé mačky. Tak, tohle bude dospělá mačka číslo jedna. Jedna. Dva. Tři. Oh, co zlekl, že budeme beztrstou. Nemáme beztrstou, máme chlubatou, která má velké, vysoké ušiska opět. Má tady tenhle ten čumák, kolem čumáku to má žluté, přesně jako Maruška. A naopak oči zase má po každém, po jednom, no prostě po tátovi a jedno je po mámě. Což je husté a srst je pak teda vysloveně po Marušce. Fajn, a ještě bychom mohli teda vytvořit ještě jednou. Jedna. Dva. Tři. OK. A tohle je poslední, wow, vy vypadáte ale hodně podobně, koukejte na se budeš jmenovat Jake a ty taky ještě nemáš jméno, sorry, Dixie, Gracie, Rachel.
Rachel a Jake, Rachel a Jake vypadají velice podobně, koukejte na ně. Můžeme si všimnout, že tady Jake má růžové vousy, Jake má také obě oči stejné, uši mají, jeden Jake má trochu níž, a zatímco Rachel má trochu výš, jinak jsou úplně kompletně totožní, což je husté. Tak teď se jdeme ještě podívat nakonec, necháme tady tyhle ty dva vyrůst, jak budou vypadat jako velcí. Wow, takže vypadá taky úplně, koukejte na to, to je úplně stejné jako Jake. Jake? Jo, jako Jake. Takže obličejově, co se týká obličeje, to jsou všichni po tátovi, po Danovi. Nicméně zbarvení má jenom Sindibát. A ten bude vypadat velice zajímavě. Fajn, nikdo není bezrstý. Nikdo není bezrstý, koukejte na to. Nicméně, co se týká chlupu, tak to všichni mají po mámě. A jo, je to strašně zajímavé. Tak jo, takže já vám představuji Dana. Random Genetics Challenge číslo 1. Dále Marušku, Mamču, Zany, která opět má vysoké uši, stejně tak Sindibát, oni jsou všichni úplně stejní, akorát ty máš trochu jiné zbarvení, ty máš zbarvení a po tátovi. Další je tady Rachel a nakonec Jake. O, Jake má krátký ocásk, Jake má krátký ocásk, mám pocit, že je jediný, rychle, podíváme se, dlouhý. Dlouhý, dlouhý, fajn, tak aspoň Jake je jedinečný v tom, že má jinak ocas, protože ho má úplně krátký. Fajn, tyjo, to bylo zase něco šíleného. Já nevěřím tomu, že tady v té hře si je tolik možností a že když klikáte na náhodné věci, tak vám vyjdou takové šílenosti. Já jsem rád, že takové mačky a takový hafíci nechodí po sousedství, protože by to bylo hodně zvláštní, kdyby nám tam chodili růžové kočky a modří psy. Nebo žlutí. I když ta žlutá ještě by se možná dala s tou oranžovou, já nevím. Já nevím, asi jsem neviděl nikdy úplně oranžovou kočku, ale zrzavou jo. Zrzavou jo, ne takhle zrzavou, ale jinak zrzavou, ano. Samozřejmě, někdo psal do komentářů, že jim je těch mazlíčků líto. My taky. My taky, nicméně já mám rád samozřejmě všechny psy, všechny kočky, já mám rád všechny zvířata a tohleto vytváření je čistě jen pro srandu, nechci tyhle ty zvířátka, ani ty virtuální, nechci nikterak trápit. Tam ta možnost té růžové barvy prostě v té hře je, takže když tu rád kočku celou růžovou, tak tam prostě tu možnost mám. Co s tím mám asi jiného dělat, když tam ta možnost je? Dívejte na to. Tak, růžová kočka. Fajn. Já vám ještě jednou moc krát děkuji za sledování. Pokud se vám tohoto video líbilo, dejte dolů like, napište komentář a nebo se přihlaste k odběru. Další videa z The Sims 4 jsou na tomhle kanále. Mám tady sérii z The Sims 4 psů a koček, která stále pokračuje. A jup, já vám moc krát děkuji za sledování. A u nějakého dalšího videa se na vás těším. Mějte se krásně. Susul!